Jednou ze základních podmínek pro stát se a býti dobrým policistou je i slušná fyzická zdatnost. Policisté si je během své práce udržují a dokonce i vylepšují. Motivačním elementem jim můžou být i závody, které jsou pravidelně pořádány. Závody ovšem netestují jen fyzickou zdatnost, ale také celkovou připravenost městských policistů. Pro něž konkrétně je tato soutěž organizována. Hodnotí, jak jsou schopni poradit si v nenadálých situacích. Zda reagují pohotově a správně a zvládnou pomoci potřebným za každých okolností. Na prvním stanovišti si rozcvičili hlasivky i svou sílu při uklidňování vandalů demolujících vozidlo. Proč tyto závody vlastně vznikly a co všechno obsáhnou? Tyto závody vznikly, protože chceme zjistit, nebo minulý rok jsme provedli nultý ročník a chtěli jsme zjistit, jak na tom jsou strážníci městské policie, za prvé mělník, za druhé strážníci z okolních městských policií, jak na tom jsou po stránce jak fyzický, tak připravenosti na služební zákroky, co se týče městské policie, ale jak jsou na tom i třeba s poskytováním první pomoci a jak jsou na tom vlastně, když se dostanou do situace, kde musí poskytnout první pomoc a třeba úplně si neumějí poradit, když se třeba naskytnou u porodu a najednou ten strážník musí reagovat bezprostředně. Čím se liší letošní závody od těch loňských? A letos jsme to udělali trošku ve větší míře, teda je tady víc týmů než loni, víc městských policií. A chceme, aby zase ty městské policie zaprvé se tady potkali, setkali se ty strážníci mezi sebou, aby si vyměnili nějaké zkušenosti a aby zase získali spoustu informací o sobě a o tom, co mají ještě zlepšit a jak být ještě lepšíma strážníkama. V letošních závodech se kromě 4 strážníků Kralupské městské policie utkali 2 týmy z Prahy a Mělníka a dále po týmu ze Slaného, Kladna a Brandýsa nad Labem. Trasa závodu měřila přes 3 kilometry a během ní museli jednotlivé týmy splnit celkem 8 zadaných úkolů, respektive poradit si v 8 velmi ožehavých situacích. Prokázali své znalosti ze zdravovědy a poskytováním první pomoci po právě událé nehodě. U každého stanoviště byla přítomna komise z řad profesionálů, která příslušné týmy bodovala. Nápomocní byli například zdravotníci ze záchranné služby Mělník, hodnotící úkoly příslušné jejich profesi. Pod mostem čekal na týmy bezdomovec, ze kterého se posléze vyklubal drogově závislý člověk. Asi nejstrašnějším zážitkem celého dne byla skupina mladých lidí, fingujících zranění po vybuchnutí nalezeného granátu. Někteří z aktérů hráli své role více než přesvědčivě, až stydla krev v žilách. I zdánlivě nevinně vypadající křovinořez může v rukou neskušeného způsobit obrovská zranění, v horším případě i uříznout končetinu. A ošetření takového případu bylo dalším úkolem pro policisty. Tady to obvážeme něčím, aby se jí tam nedostalo nějaká nečistota. Vloupání do auta na okraji lesa. Kéž by se u takových případů strážníci opravdu nachomítali a přistihli zloděje vždy při činu. Ředitelka Kralupské městské policie magistra Eva Kostlivá hodnotila provedení této akce. Posledním překvapením na trase byl pytlačící rybář, který by se mohl zdát jako úkol nejjednodušší, ale jak sami uslyšíte, zdání klame. Co pro vás dnes bylo ze všeho nejobtížnější? Tak mezi nejtěžší určitě patřilo tady to poslední, to specifikování toho protivníka a asi možná to první stanoviště, kdy tam vlastně řádili s holema, takže asi tyhle ty spíš po fyzičnu. No tak všechny byly takový obtížný, ale dalo se to zvládnout a jak říkám, je to do budoucna taková škola. No. A kdo v závodě Lhotka 2010 nazbíral nejvíce bodů? Tentokrát zvítězili profíci z České metropole. Ohodnocené výkony strážníků slouží především jako zpětná vazba pro ně samotné. Je důležité mít možnost vyposlechnout si, co bylo provedeno chybně a dalo by se zlepšit. V reálné situaci je pak více pravděpodobný správný zásah a o to přece jde.